Sklad 2 Jaga v sklade. Už je vonku, okej. Co? Ja mám s tým rôzny problém. Squad lídri, potom mi hláste, ako je to na vlajkách a kam útočia, aby som vedel tam poslať ľudí potom. Čo? 9 veľké, populárny. Zadom sa akurát spal. Ale ide na Dčko. Šeprde, odkiaľ si bral ten jet? Ako? No na Dčko sa Odkiaľ si spavnite, ho bral? či nie ste Od toho spavnutí. SX-u? Nebo... No, Okrem Bčka. Okrem druhého skladu sa ostatní spavnite na Dčko, pomôžte ramovať. Vidím, že asi na Cčko zautočili. Zejbo. Dobrý, Dobre. Ale tak jeden On hoří. razil a druhého som zničil. Squad 1 podarilo sa vám asi nie veľmi, čo? Sme na hoteli, ale riešia nás tu. Dobre, troška ich tam pozamestnávajte. Na Cčko ide útok. Tak kde ten jet? Ty toho nezničili, nebo co? Už ho tam máš? OK. Dôležité je držať vlajky, takže tí, ktorí majú pokoj na vlajkách. Potom sme nedali, tak OK, nevadí, nespanujte sa, čakajte, že kam zaútočia. Vypadá to tak, že na Cčko útočia, tak na Cčko potrebujeme pomoc. Squad 2, na Cčko sa spavnite, pomôžte im tam. Ideme tam. Dobre, teraz už hráme podľa taktiky, susedné sklady si pomáhajú, rozumiete? Jasne, okej. Obsadení. Postupne budeme, ale teraz potrebujeme stiahnuť čo najviac tiketov dole im. To jo, no, já jsem říkal, střeloval ten jejich vrtulník a střílel Vidím. anti-air. Dostal. Na Cčko a na Dčko tam bude asi najviac potreba pomôcť, lebo vidím, že tam idú aj tanky, všetko. Tam ide na Dčko. Z Ečka tam pomáhame zatiaľ. Počkaj, Helina naľavo. Počkaj. Nie, nevysúvajte sa, len ich držte na dištanc a likvidujte ich. Na Dčko idú minimálne na tanky. Sklad 1, 2, na Trafím Dčko ten napravo. pomôcť. Dostal. Jo, tank ľudia môže tam ísť. Tank pošlite na Dčko pomôcť. No, jsem do mě havoch. Je to veľké hovedo tam ich dá. Havok je celku blízko. Ale nemôžem niekam Dostal skúsiť disable. zautočiť. Kto to hovoril? Ktorý je tam Som tank. Cčko. No Čo, nabíja sa to veka? Cčko, vy pomáhate na Dčku predsa. Už je. Ale tady nikto u nás na Cčko ešte Fú, to nebol. bude ďaleko. Nevadí, Šeprde, ty Cčko, selektovať. sklad na Cčku pomáha aj skladu na Dčku. Cčko, Dčko máte vy dvaja na starosti, vy dva sklady, čo sú CD. No ja viem, Pôjde ale... možno TVčka po tebe, kúka na teba. Zatiaľ netlačte, necháme si troška náskok a potom môžete na nich zatlačiť. Dole, Helina. Helina dole. Na Ačko A majú tam máme len asi jedného, ľudí no, nejakých. Tam je light armor naľavo. Dostal. No. Nevidím nič. Ne, nikto tam není, mám termálku. Vole, to už doma to naháňa z jejcíkra. Počkaj, tam je LVčko, alebo.
To jsem schoval. Lol, jim se srazili jety. Já jsem se líka za ním a Můžem. Dal si ho? teď budu rejpit pěkně. Chalani, hlavne nezabúdajte Počkaj, na dole, svoje dole, vlajky dole, zadné. Aj pod nami je priamo. Minus. Ale mě 2 lidi Už. utekli ze spodu a běželi a vzali jim Ečko je. Pohoda. Tak keď nás oni nedali, aspoň ten stop nás dal. Tyhle ten s tím antiérem na mě střílel až nad loď, tyhle. Jo. Normálně jsem odlítal Posílám na od nich, Dečo tank protože jsem tam pomoct. šel rejpit. Na Jak byly Dečku ty dva je BTR jety tam. dole, tyhle to mě tam dobře Tam jde náš rozsekalo. tank, Bčka. Lietadla bacha, ide No, do já jsem teďka na lodi, protože vole, jet mi tak rozsekali, že jsem musel vyskočit. Káče má ja. Na hoteli hore majú ten soflán, skúste ho nejako zostreliť. No, já se točím, no. Koukám, ne? A ty se točíš jak centrifuga. Ty máš tam? Tady mám já jet. Hej, ale ja som pozeral, či tu nad nami nelieta ten fuj. Jet pôjde zľava. Pozerám, že na detku sa niečo deje. Čo tam je? Hláste to. Na Dčko je klid. Dečko je v pohode. Oni chodia z hotela. Tak ten poručí je po mně. Výsadok náčko. Náčko, potrebujeme pomoc. A máš to. Náčko, Jeden to jet mám mají to. dole. A já jsem taky dole. Dostal pár. Sakra, já mám špatný Dobre, klan. Ačko je v pohode. Ačko je v pohode. Já mám špatný klan, tak teď jsem si toho všiml. Počkaj, to byl jeep. Ještě si to nevšiml. Já si Tam to je pak opravím, Už až písali bude to, pauza. že- havok. Trafím ho, dolete. Neskoro som vyspal trivičku, sakra. Nemôžeme zaútočiť na hotel. Mimo Z pravej hotel. strany úplne. Môžete, zaútočte, ľudne. Počkaj, Ale na jde, to, gečne. jde ten klan tak změnit ve hře, asi ne, co? Ale bacha na výsadky z lietadiel, robia výsadky z lietadiel. Já vím, no. Disable. Tak až se chcípnu. Na hoteli je sniper hore, na budove. Kdo to toho asi, že? Dobrý, je dole. Ten Ty jet. vole, koľko míň máme rozložený, tak sa celé je to modré. Tá mapa. Som myslel, že už bude havok zlietať, ale som Náčku natrafil na máme točku. človeka. Máme. No, teď se Ještě to je jde ten změnit. internet. Dobre, sú dole. Nevidím nič. Počkaj, havok je kde? Aha. Tak ho bolo na hovno byť. Dostal havok. Lebo som Už jsem si- zabil ešte pechotu, vieš. Ale už jsem si to tam změnil, ale furt tam mám. Tam tanky na F-ku. To dole, lebo bude do teba.
Kľudne. Dva za sebou išli normálne jak vláči. Shepard letí za tebou, já se za ním dám. Ačko sťahujú hoři. To ti jety je asi najlepšie ignorovať. Len sa im vyhýbať, lebo oni to vôbec s nimi nevedia. Tam ani nechoď, na tú bázuj. Ten jet jsem se střelil. No tam išli cez No, hranice, já boli jsem to tam ďaleko. rozpotoval a nic jsem tam nenašel na Ačku. To skôr F-ko boli dva tanky. To nejde, no. Ja ich To je- naháňam s tou raketou navádzanú. Nie to boh vie čo, no ale... Oprava okolo tanku... Chalani, budete potrebovať niekto Softland do skladu. Tak aj tank. Hláste mi to po Tie skladu. rakety aj tak dožubali, tie neriadne, Jednotka. že nevidíte to Ať strieľať. dvojka. A taky ne, Ďaleko. ale to spíš jsem ještě nikoho neviděl. No, právě. Mal to string len na Ačku. Už mám vieš. dostrel asi. Počkaj, toho netrafím. Si ďaleko. To moc klesalo. Cčko berou. Dva jety idú. Ne? Čo to sa mi zdalo? Fú. To je vyradená herna. Dobre. No, zase mě naramovali. Prostě to Ale jsou Cčko nám šílenci, zbrali. že to prostě se, oni nechtějí. Už tam bežíme, že Stinka. to napáli. No jasne, nechodím s nimi do súboja, zbytočné. Ale v tom profilu jsem to změnil, uložil a stejně furt. Tam mám Fordo. Ne. Tak to ještě udělám. Počkaj, tam je aj oný tank vzadu trošku. Minus. Počkaj, tam je tank, dám. Disable. Točia na Bčko, rešiaci. Minus tam. Na Dčku rův. Bčko je v pohodě, uzbrám. Furt tam mám Forno, já na to kašlu, ty vole, to je švatý No, keď to pauze. nevyhodili, tak čo? Ináč potom si hláste medzi No, skladami, aby čo mne sa to natývajka, nevyhodili, keď budete aby sa na potrebovať. server A pohovorte aj nejako zabijú. čísla skladov, lebo takto neviem, že kto Už hovorí. sa pre nevidím. Alko. Tam mi hodíš rady. Anti-air posranej. To je blbý. Já nemám TVčko, takže se to... To bych mohl, no. Na Ačku majú dosť pechoty. Útok na Ačko, dosť veľký. Dobrá. Dosť veľký útok na Ačko. Už tam ideme s tankom. My sa Co? zrazili. No už som tu. Aha. Já jsem se díval. Taký krátky výpadok. Ale už jsem ho skoro měl. Ja som letel po ňom tiež a sa v tej zatačke zrazili. No, to je smůla. Zrovna jak som letel na ten hávok, tak mi to padlo. Takže už nemusím.
Na to Ačko treba vyššie pomoc. No. Ideme na. Na zamáčko ich veľa, veľa. Vidíš, teď nemáme ve vzduchu skoro nic. A oni to stejně otočí. Jsou slabí. Štartujeme. Pozor, koukej do zrcátek. Do prdele. Dobře, pojďme. Maverick, ježiš, to je šílenec, kamikadze. Prostě já zlítám a on na mě. Ak? Mago. On dobrý, jo? Ještě mám počáteční lagy. Kamikadze, ty. Pozri to priamo do něho, do kolies a preletí to cez něho. Šest smrtí mám a z toho mám 4, že bych Pechota. Radšej jsme mali pechotu zramovať. Dobrý Shepard, jde po tebe jeden, já Škoda, jsem pechotu. No, Chod na to B. Mám jít pomoct na to Bčko. Oni Hej, tam- jednotka, dvojka, sklady, ak viete ísť, tak poďte pomôcť na Dostal Bčko a dost. zatlačíme na Ačko. já Na to Dčku vím. točí, hej. Já Trafil. to Už se točíme. Uhol sa. Teď jsem mu dal zase, zejbnuté je. Ale netreba nejaký No, stroj, taký má pryč. nastavený k tomu. Něco po mně střílí. Alebo na Dčku útočí. Tak to je ten anti-air. Hej, tam ostaň radšej. Já vždycky jenom rozsekám, že musí Čo ja som dal vyskočit. team kill? No presne, ja to tak spravím. Vyradím a serem na ne. No zásah. Počkaj, nabíjať sa. S tým stánkom počkajte, ide za vami ako Daj mu pravár. raketu. Nižšie. Dostal. Ale Ale dobrý. vozil vozil zase nejaký tán vidím na za to tebou. Je pod nami. Dčku, lebo nás tam likviduje pešiakov s BTR-kom. Už dostává. Opravdu tam kusek. A BTR na deku je neustále zaměřovanou sublamem, jo, tady se Mám nedá nic s tím vyraděno. dělat, mám ho poslat na to Ačko. Řadě, Hej, Tam je pomoc soplam. skúsime zobrať to Ačko. V stavenisku. Hej, ideme na to a... Je v stavenisku, sopam. Ja som rozhodol zase, že... Oni stále sú na tých skalách, tak to by sme mali doraziť. Tam presne jak strieľaš. Dostáva hity, no. Já jsem to tam zabil, jak tam stříleli něco, nějakýho Ondru. Možno za sebou Marx. Bacha. Tak... Do prdele. Sakra. Musíme bude lítat takový- za sebou o krajice, no. No, už tu, už vidím. Na Dčko je tank jde na Dčko. Stíhačka naľavo, pozor. No, to je chuj, ty vole. Dostáva kusočne. Mám Zvalím vlajk, skoro. vlajk na Dčku. Co, zase rád nebo co? No, ja sa mu aj chcem vyhnúť, ale to dobré prášky. Ty ho On zase se som ti ne... nechce vyhnout. No, já jsem se taky chtěl vyhnout, to nejde, bo. Prostě na to letí. Tam sú relave. Pozor, útok na C nabehlo celé APCčko. Chalani na C vám... Ideme tam, kde Nečekám tam. tak dlho na ten spawn tej techniky. Dobre, to je čisto cečko asi. Nalítá na vás jet asi. Nebo na něco střílí, teda. Ten sniper na hoteli, ten by se mohl zlikvidovat. Ačko ostalo nekryté. Zase dostal ten na tom kopci.
Ešte jednu raketu na ňo chce. Helina, viete, kde doletuje Soflami na hotelu Dobrý, hore? jeden jet je dole teďka, takže by měl lítat jenom jeden, tak se podám. Helena. Schod tam musíme ich čistiť normálne, lebo oni sa hýbu, to je to. Jde zajbnutá. Dostava. Dodělejte jí. Máte Máte ten tu hotel, Helinu. lebo tam ich je veľa. Velký útok na dečko, jsem tam píšaci na vajce. Hele, jet letí za tebou, já svůdám. Javelini, asi sú tam celá Javelin sklada. Je dole. Ten jet. Cčka sklad, ak viete, pomôžte potom na Dčku. Dčko je v pohode už. OK. Na Dčko jdu zase tanky. Neviem. Je tam tank na Dčko. Pošleme dole, vám tank na neviem. to Dčko? Hej, dobre by Asi som tam hej. poslal tank. Už tam ide tank. Môžeš nasadnúť. Stál som na tom hoteli asi. Teď Jim jsem tam jim prežila vyzývnul ta jeden krabice. jet. Tú krabicu som im tam nechal. Štartujem. Jeden jet by měl mít dole, teď má Soflam. lítat jenom jeden. Ale tím zase za tebou. Ale No, a jet už to dole. vidím, že ide po mne. Já nevidím zatím nikoho po tobě. Já za tebou letím a nic. Niekde zletel Grizzle, nevidím ho. Zatím nevidím za tebou nic. Za mnou je teraz. Já už ho vidím, jdu po něm. Helina naľavo. Nechaj nastaviť TV. A už je dole. Od Jo. hotela. Mám ho, zabil jsem. Nešlo by jít, že tam má A na vystřílet hotelu ten ještě vrch prdel, toho hotelu, zase nemáš. aby se vlami, že se to nemůžeme Díky. Dobré. Ešte tam sú. No veľa ich tam je. Ja to tam kropím, to Gčko, tú strechu. To mám samé asistencie. Ty Vás- sem pozri. Do jeřáb. Hore na Aha. hoteli sú asi traja snajpy. Oni sa hýbu, double vieš, kill. tak. Soflam som mu dal. Tam nemôžem ani prebehnúť, tu nás tam vyndávajú. Ale behajú tam, je tam dosť. Krásne sa dá tá strecha likvidovať. Gčko. Ježiš, to jsou hovada prostě, já Helina. jsem mě naramoval. Za nami, za nami. Dosť pred nami. Choď hore. Náď. To je moc, ty vole. Prostě 5 killů, co mám, 5 smrtí, co mám, tak to je všechno, že mě vždycky naramovali, ne. Prostě na ně střílíš a oni než je zničíš, tak jsou v tobě. No, teď ti nepomůžu. Poleď nad loď, já vemu SX a No, rozsekám je. snažím sa. Jejich Helina letí na naší. No, dobrý, Ale jde niečo k ste zemi. mrekto, tak sa spávnite Díky potom moc. do AAčka na Helinu lodi tu troška máme. pomôcť, lebo vypadá to tak, že Helina chce kempiť tam. Já už není kropím. OK. Já počkám, až vylítne. Jak to, že máme volno na bázi? Bacha, vole, vás za...
Cčko, berú Cčko. Opravuj to, opravuj to. Bacha. Riky, tá Helena má nejakočnú Pod výdrž nástup. oproti tým jetom. Som bol zvyknutý to ľahšie dávať 35 Heleny. No dobrý, zničený. Možná tam přežil jeden paňáč. Kontroluj to. Tvoje... Lítá těch jet ještě? Si jej prdel. Dobrý. Už mu dávám. A já. Na Dčku jde pěchota. Berou vlajku. Že to přestalo bavit, pryč. To vyjde, ne? A- No jo. No, beru letadlo, ale taky. No, už ide za mnou. Arx, bacha. Jo, dobrý, Ber já si si ho. ho vezmu. Ideme s tankom na D. A mínus bude. Mrtvej. Už je vo vzduchu na tých bázoch. No, Nechcem teďka je trafit ve nás. vzduchu, heli, nad bází. Já ještě pokrapem teďka před druhým průletu. No tak ne, ona podletěla pode mnou. No, ja som jej niečo dal, ale... No dobré, oplieskala som. Ale vy ste Ja som mu dal. otočili. Šeprde, toč to za mě, jestli za mnou něco neletí. Letím za Jestli. tebou. Aha. Za tebou lítám, otoč se. Okay. Počkej, nech Na sa Cčku von. je Nič, nič, Dám či sa. Stingera. Zaveria na čo? Aha, No, skoro tak, jsem to tak se Stingera dal. rozdělíme. Jsou tam i panáčci na cek. No Stinger Teď tam si, dá. tohle, teď si projít kolem mě. Jo, vidím. Jdu po tom posledním. Prostě na antiaéru. Se otočil, už je poletí nad bázi dobytek. Co mi ztratil, sakra. Už sú vo vzduchu oba ženy. On snažil sa nás nalákať na tú bázu. No, co se snaží, no. Tu ten prvý má dosť veľa hitov, disable. A teraz druhý dám. Dostáva hity. Ty vole. To bylo těsné. Asi pojde útok na Arko. Helena tam je už. Už ho prebereme my. Hore, hore. Já jdu po něm taky, vole. Bacha, my sme sa nás... Jeřáb. Kurva. Tak já Dostal. letím pryč, vem si ho, já jsem Dobre. trefil jeřáb a jsem rozsekaný. Už je asi dole. No, je to dole disable, no. Ale vyskočil. To nevadí. Hľadám, hľadám. Jak to, že to tak dlho zameriava tú hľadu tú ty bolo? Ty sú termálu, nie až tak dobre vidieť. Tam majú techniku na bázi. Dám mu stíhačku. Dal som mu stíhačku. A havodne hore. To je ten anti-air se furt lepší a lepší, ten jejich. Jeden průlet, 40 dole. Já jsem ji nakropil. Tak kape, už no, už bylo.
Aha. Jo, Jet se mimo rozstřílel ještě na dráze, takže ani nezlít. A Tak bro, to mi treba. 66%. Já jsem si tam dal blbě teplně naváděn, takže moc nepokropím. Vyzejbnul jsem jim dráze Jet. Raketa na mě letí, ty vole. Halo. Vidím ho, letí za tebou, ale já jsem se už blížit, já jsem moc daleko. Zase išiel po mne super. No já už jdu po něm. Teď dostal nějakou dávku, ale bylo to málo, ještě mu dám. Jak on odlítá Vyhýbal se. se schovat nad bází. No, já musím tady odejít pryč. Jde zase po mně. Zase manevruje. Dva rakety, ne. Dobre páni, voľná hra, druhé kolo zahráme presne takisto. Dobrý, jdu po něm, po tom Jetu. No tak vyhýbat té věty se je dobré. To se až tak hrozný bylo to není, no. No to hej. Ale také Potom, nerozumí že také tu jdu. šialené, ale... No tak teraz jsem To je- zafejlil. On vyskočil zase. No. Akorát to je. Ja nemám vlak medailu. Já se budu muset odpojit ze hry a připojit znova asi, aby mi to změnil ten klan, tak. No, to doufám, já už jsem to změnil tam. Tak tady asi Screenshoty nekomunikuju teraz. vůbec. Hraje sa hneď, alebo bude pauza? Tak ja idem, ale hneď som tu. Počkám, či bude pauza teda? Bude pauza. Určite 10 minút. Vždycky. Na Dčku. Tam je problém s tými snajprami, lebo oni ich veľmi ťažko stadia vystrieľajú, keď tam príde hlina, tak automaticky ju zamerajú so soflabom a potom idú na nich aj 3-4 rakety, takže tam je ťažko veľmi. Dúfam, že screeny ste spravili z toho. Hej, Alfonso urobil. No. Počujte, chalani, Quick by si chcel zastrieľať v Heline. Je tu oný, Kaza, z Kazu hodím sem kaň. Nech sa dohodnete. Kaza? Kaza? Ja aj odbehol si, nevadí, máme ho tu. Druhé kolo. Hráme presne takto isto ako prvé. Dôležité je to, aby na začiatku sa spawnoval len